Pojan je hra na NES a předpokládám, že to bude nějaká populární hra. Ale vůbec nic mi to neříká, každopádně jediný, co mi to říká, že jsem to určitě hrál. A znám ten název. No, název sice znám, ale furt mi to nic neříká. No, uvidíme. To jde ovládat. Uvidíme. Asi nějakým tlačítkem se přepínal počet hráčů, selectem to nebylo. Teď se tady odehrává důležitá cutscena. Aha, to je tohleto. Tady musím se střelovat a teď nevím, musím jim střelovat balóny. Aby oni si namleli. A čím je se střelím vejš, mám takový pocit. Tím za to mám víc bodů. A jsem do toho přímo na les, no tak to nesmím. A oni nesmí dojet asi až dolů a nesmí mě sejmout. To bylo za 200. A nebo čím jsou dál, tak tím za ní mám víc bodů. A já nemůžu koukat na dvě věci, na to kam střílím a co na mě letí. Tohle by bylo v pohodě, ale tady začnou házet tyhle věci a ještě obloučkem. To už je horší. Ale já jsem nějakou speciální střelu, která je projela, ale musel jsem je trefit ani do balónu. Teď ji mám. Je to nějaký boost? To není šíp. Hele, boost. Takže ten boost letí taky obloučkem. No a je to v háji, nedojel dolů. Stane, mě zabije, vyleze za mnou a... On za mnou leze. A hryže. No, takže já kvůli němu potom už nemůžu dolů. Tak to mě hned nezabije, tak to není tak zlý. Ježíš, tady je to nějaký obrácený. To nejde rozstřelit jednoduše. Co to je? No, bušta jsem tam teď. Nějaký tvrdý balóny. Co to tam je nahoře? Žere nějakou kejtu? Protože jsem ho tam nechal. Ježi, všichni jsou vzadu. Já mám blbý střely, to vůbec nestřílí. Vůbec se nechce prostřelit, jsou moc. Já střelím jednou, on po druhý, po třetí. Tři kulky do balónu. To míření je teda těžký. No a dva nahoře už žerou. No nestačí, že já do toho musím střelit víckrát, když ten balon zmenšuje. Ale i když oni po mně hodí tu věc, tak mi to sežere vlastně tu střelu. Takže musím potom čtyřikrát třeba. No tohle to určitě nedám. Ještě mi to tam hodilo toho bursta, který mi sebral tu střelu a hodilo ho toho obloukem. No, teď už... Au, ještě mi sejmuli. Čtyři žerou. No, já jsem myslel, že se dostanu do dalšího. Mě zajímalo, jestli tam bude něco dalšího, nebo jestli se to furt opakuje. Tak čekal jsem nějakou populárnější hru teda. No, teď druhý tlačítko. Ne, první tlačítko ne. Tak jak se to sakra dává? Pro dva. To nejde dát pro dva. Jaký je tady ovládání? Ne, že by mě teda jako, že bych to chtěl dávat pro dva, ale když to tam je, tak si to chci přepnout. Jenom dvě tlačítka, mezerník, nebo dvě tlačítka, select a start. A šipky. Tak možná musí být druhý hráč zmáčknout nebo něco takového, takže to nebudu ani zkoušet. Nebo na to, tohle bych mohl přeskočit. Já jsem nějaký prase a vlk mě žere. No, jako první jsem měl bursta. No, tady je to ještě jednoduchý, že stačí jedna rána. Tam mám... Modrý balóny, to jsem myslel, že bude mít nějaký význam a zdá se, že nemá. Možná to má ten význam, že když mají modrý balón, tak hážou. Mám mě útoky různý.
se mi zdá. Bude tenhle házet. Jo. Takže když má... No, teď to hází tamhle ten. Ale ty jsou zase ještě rychlejší. To je třetí typ. Tyhle ty nehážou. Tyhle ty jsou začátečníci. No, ty jenom padají. Tyhle ty oranžový. Modrý hážou. A ta třetí barva, ty jedou rychle a ještě hážou dohromady. No, to by mohli házet rovně. Aby se to dalo. Mám minus jedno minus dvě prase. Dva životy takhle trapně. No, je to docela těžký, když oni hážou tím obloučkem a já musím mít oči na obou stranách. Teď já se asi no dalšího nedostanu. A je dobrý, že já když ho třeba jednou trefím. Tenhle ten balon tady, to k něčemu. Body. Tak on se mu ten balon zmenší a zároveň pomalejš stoupá nahoru. To má význam. Trošku. No, teď mi to právě zablokovali všechny tyhle ty. No, přímo do mě. Zablokovali všechny ty střely a díky tomu mi utek. No, on to zase tolik nevadí, když mi uteče. To nahoře jenom žere. A když mi uteče hodně, tak pak je problém asi. Pak asi je game over nehledě na počet životů, bych řekl. Já už mám stejně 0 životů, takže mě je to už úplně jedno. Hlavně musím přežít, aby mi se nikdo nesestřelil. No, tyhle ty balóny, oni sice dávají body, ty samotní. Ale hlavně, že překáže, asi žere mi to ten šíp. No, jak bylo před chvíli vidět, tak jsem potom už díky tomu neměl... Co je? Ty nesestřelitelné, ještě jsem si vzal klobásu na ně. Hele, já jsem další. Prasata mají radost. Bonus. Co je? Já nestřílím. Co mám dělat? Jo, to je jenom... To je jistě. To se to odrazilo. Jak se to mohlo odrazit? To takový prachy, 2 litry. Jsem měl počkat na toho třetího, aby to sejmalo všechny ty tři. Jsem byl rád, že to sejme 2. A třetího taky. Perfekt. Na poprvý perfekt. To bylo docela jednoduchý. To je třetí level, jo. No tady buřta. Nějaká jahoda tam letí. No, to jsou všechno tohle střelci. Já chci jahodu. Ne, netrefím. Au. A je po mně. To jsem tady byl dlouho. Kdybych trapně na začátku v prvním levelu nestratil 2 životy, tak tady ještě v klidu žiju. No a 49 tisíc. To pauznout. Ačka, když to takhle překliknu, ne. Se jenom podívám, kolik je tady rekord. 250 tisíc, dobrý. Ale na druhém místě 60. A kdyby, na druhý místo bych se dostal. Kdybych se trošku snažil chvíli. Mám si klobásu, zajmuje, tak. Klobása. Proč mě sem nedáváte furt? Si furt samou klobásu jednu za druhou. Tak, já jsem hodil díl, neměl jsem takhle klesat, málem jsem se dobrovolně zabil. No, zkusím vyřešit klobásu, jenže ona tady není. Sakra, jsem to přehodil. Chtělo by to nějak vyznačit tu, ten sloupec, kde ta klobása klesá dolů. Viděl, že je to tam sejmé, protože když je jsou úplně vzadu, tak na ně nedošáhne. Ale já jsem neumřel. No, tak teďka jsou ze spoda.
Jak ne, takhle profesionálně se nesejmu. Vlastně se musím pochválit. A možná bude klíč v tom využívat tu kobásu. No tam dozadu to asi... Jo, aha, no je to sejme i úplně vzadu. Tak to je dobrý. To nepotřebuji ukazovat, do jakého sloupce to jde. Teď by to chtělo sklobásit je. Tak, sice jen tak vždycky to vypadá, že už to nevíde. Teď bych potřeboval další. Je tady. Pěkně, jsem to zamet. A to, že je tady takhle hezky zametám. Půjde to? Půjde. 40 litrů. Extra rychlej. Jenom za 200. A já ještě žiju. Jsem ještě ani jednou neumřel. Zvláštní. Uchránil jsem tamhle tu Kejtu. Z prasete. Bonus. Jo, tady je to jenom s těma kovásama. Já ho nemám. Ježiši Maria. No a teď to nemám komplet. Protože ty červený balóny to od toho odcvrnkávají. No, to mi nikdo neřek. Ještě něco. No, to jsem odklik i ten nápis s bonusem. Proč tamhle nahoře běhá? Jau, já jsem to čekal. Ten fialovej a nejde dolů. Jahoda za 100, jo, k čemu to je? Třeba střílet trošku rychlejš. Dejte mi ten burst. Bursta! Mě zamete. No, jsem počítal, málem jsem se nedočkal. Tak s tímhle, tohle jsem se nedočkal. Není dobrý, no teď jsem neměl oči na obou stranách. Tamhle vlevo nahoře je 20. Myslel, že je to počet zbývajících nepřátel 17. A teď už to ubývá, předtím to ale neubývalo, když jsem si na to dával pozor. Všechny to sejmu, 15. Takže to bude asi ono, cokoliv, když mám ještě sejmout. Nevím, co to aktualizuje nějak pomalejiš, 9 ještě. Ne, na tu klobásu jsem si měl počkat teďka. Takhle ji hodit. Proč já vždycky utíkám pod ten shooter, co hází? Takhle blbě. Ještě tři, tyhle ty tři, do prčíců už nestihnu. Aspoň dva, v pohodě. Cože? Jak to, že další? Já myslel, že je to konec. Ježiš, když mi proběhli, oni se mi neodečetli, aha. To je takhle trapně. Já myslel, že když mám zabít poslední dva a oni mi propadnou, že se už odečetli. Oni se neodečetli. Tam šli další dva. No a musím se dostat za tohle. Vlek krade prasata, to je nějaký divný. Měl by krást třeba ovce. Prase by s ním asi udělalo rychlej proces, ne? Neutíkat před tím šutrem dolů, když už je pozdě. Základní chyba. Ale stát tady na místě nevím, jestli je úplně taky nejlepší. Už jsem nemohl vejš. To hodí do ksichtu, ani nemrknu. Aby se aspoň napřáhnul chvíli, abych věděl. Dejte mi to. Zdrhnout.
odsaď tě nemůžeš trefit. A jedna, že bych ujel dolů. No, tady odsaď už asi jo. Odsaď nevím. Ani nevím, kolik jsem nahrál předtím. Jak se mi to tak strašně dařilo. Zas mi to mrsknul do ksichtu. Na to si musím dávat bacha. Tak teď to moc úspěšný nebylo teda. Nevidím to dobře. Teďka se do toho dalšího nedostanu. No pojďte, já mám na vás nabito. Takhle se to totiž u nás dělá. No ještě si počkám, až tam někdo vyleze. Bylo to taky mohlo sejmout. Další nebude? Bude, dejte mi to. Potřebuji klobásu, dělejte. Už je pozdě. No tak, a je to háj. Oni mi ji nedají. Asi mi ji dávají jenom, když někoho sestřelím, nebo já nevím, kdy se tam objevuje. Já jsem myslel, že po čase, ale asi ne. Asi musím evidentně někoho snímat. No, takhle hezky popadaly jak švestky. Nebo se tam objevuje náhodně. Do posledního to taky mělo už sejmout, ne? Ne, on to dokonce přežije. Ne, že ho to ani... Tenhle mi to hodí do ksichtu, to známe. A tam je ten turbo. To nesejmu. Zase je tam turbák. Tak ho taky nesejmu. Klobásu mi jaký nedaj. Tady ho naschvál nejdál, abych ho nemohl sejmout, jasně. No a vždycky, když jde nahoru, tak mi zase přidá pět, jo, když už mi zbýval poslední. Teď ho dostanu. Nemá šanci. Sakra, já jsem ho nedostal. On dostal mě. Když jsem to neuměl, tak mi to šlo líp. No na toho posledního si musím šetřit klobásu. Jasně. Takže teď už vím. Pojďte. Tak. Prd. A jste všichni tuhý. Tohle sejmu. Co se to objevilo? Vůbec nikoho jsem nezastřelil. Co se to objeví, když on... Ne, taky ne, když on vystřelí. Jo, tenhle to je ten házeč do ksichtu. To je nějaký rychlý. Rychlopadáci. A tyhle půjdu zase všichni najednou, doufám. Jsou nějak daleko od sebe, no skoro, už jsem se bál. Tak nevím, kde se to tam objevuje. Asi náhodně. Ještě šest. Tyhle nehážou, ještě dva. Nebo to byli oni? Byli oni. Když se odečtu, až když spadnou dolů. Tak, teď se předveďte. Ne, já jsem měl počkat, až tam vyleze ještě jeden. To by to taky sejmulo asi. Ale docela dost nich může utíct nahoru. Oni tlačejí tu šunku, nebo co to je, nebo to je asi šutr. Vypadá to jako nějaká šunka. A pak by mi to schodili na hlavu. Tyhle nevím, jestli trefím. Jo, trefil jsem je. Tak ještě 17. Radši to nebudu plejtovat.
Sice ještě bych mohl, ještě je konec daleko. 12, ale já to zkusím, ještě takhle vyplejtvat. Teďka potřeba, aby se to tam včas objevilo. Jo, je to tam, takže teď já to můžu použít, až tam pojede ten poslední rychlej. Nebo teďka to použiju. Jo, už je tam. A sejmulo to akorát toho rychlýho, to je dobře. Co mi hrál? Mí tam ještě letěl. No tak v pohodě. Tak bonus, to už se mi jen tak nepovede. Zkusím si jmout klobásama, tak. Já tady mám vlastně jenom klobásy. No, tady nejsou klobásy, to je nějaký maso na kosti, nebo co? Už jenom dva. Bych mohl dát. No, sice bylo to na mě hodný, no, že o to trefilo, ale bonus 10 litrů. 54 tisíc. Tak, teď jsem zvědavý, teď budou ty... Tady mě budou chtít sejmu, tady je ten házeč do ksichtu. Tak si házej, tak. Pomohlo ti to, viď? Co ty jahody za stovku? Co to má za smysl? Je to nějaký speciální bonus, že když se zastřelím těsně nad zemí, takže za to budou za 10 tisíc. Určitě jo. Nic jsem netrefil, to bylo dobrý. Zkusím tam hodit tohle, jestli to sejme. Sejmo, tohle to posledního, dobře. To není dobrý. No, tak to už se nezbavím. Tady je to těžký, když jdou dolů. Jsem radši byl, když chodili nahoru. No mi to vyšlo všechno. To je zase házeč do ksichtu, parchantide. Ale nevadí. Hele, mám dva životy, já jsem měl život. Nějaký navíc. Už jsou tam jenom tři, to jsem taky mohl přežít. A to je poslední. No. Tak je to. Tady už jsem nebyl. Řekl bych, že to bude asi furt to samý, no, zase hážou ten shooter nebo co to je, mě na hlavu. Že to bude akorát rychlejší teďka už jenom. Zelený balóny. No, zdá se, že jsou stejný jako tamty, akorát že asi ještě rychlejší. Zameteno. Tohle už nezametu. No jo, to už mi strhnul. Ještě mě chce sejmout. Klobásu. Tak, kdyby nešla, tak by to bylo zlý. Ještě 17, tolik jo. Radši než aby mě trefili, tak bych chtěl vidět, co se stane, když mi hodí na hlavu ten... tu kejtu. Což se asi dozvím, nebo nedozvím. Já jsem měl 3 životy. 11. Ještě 11. Zabito. Tam nevím, jestli došáhne. Jo, tak tohle teda nevím. Ale tohle je ten speciální. To taky nedostanu. No, takže mi to asi padne na hlavu, no. Jasně. Já jsem si to tady vysnil, tak to mám, no. Ještě 5, já to nedám. Nebo to ulezu. Když má to letělo chvíli tak rovně, že jsem si říkal asi, že to bude v pohodě. Klobásu mi to nedá, abych to vyřešil.
vyřešeno. Uf. Všechny životy jsem tady zničil. Bonus. 100 000 hezky. Co je? Jo, já mám trefovat jenom jahody. To je bonus, jo. Asi na perfekt to hraje. No, to už nejdoženu. Dohnal jsem ji. To bylo vedle, to už nejdoženu. Jsem si minul. To je dobrý, jo. A asi za perfekt pík dostal těch 10 000, ale jinak nazbírat si tady na jahodách po stovce. A nebo, jak říkám, když je trefím u země, tak za ně bude hodně. To se asi nedozvíme. No nebude. Tohle už je normální level. On tak rychle problikne, že ani nevím. Je. Mě chtějí zabít. Oni mě zabili do ksichtu šutrem. Zase ten házeč. 120 tisíc. Tak to je rekord. No každopádně já myslím, že to stačí. Protože tahle hra je celkem tak dokola 26 minut. No, to není moc dlouho. Ale nepřipadá mi to, že bych tady udělal nějaký speciální výkon. I když 120 tisíc, to je teda na mě dobrý. Ale ten první rekord, který měl nějak 200 nebo kolik? 250, no, to bych asi nedal. Ale pak už se to stěžuje a už moc lehký to není. Teda. Ještě bych mohl vyzkoušet, jak se trvá pro dva, ale to asi nevyzkouším, protože... Nevím. Nefunguje to ani na druhém ovladači. Každopádně stejně by to nebylo tak, že tam jsou dva na jednom obraze, byli by zvlášť, jo. Jednou by umřel jeden, pak by hrál druhý a tak, aby se to střídalo. No, grafika na rok 85, nic moc, no. Tak jako asi to odpovídá, no. I když mohlo by to být možná o něco lepší, nevím, v té době, no. Určitě v té době byly i hezčí hry, ale nějak extra to nevadí, ale zase nic extra dobrýho to není. Ale hraje se to docela dobře, je to plynulý, pěkně. A ku podivu je tam obtížná ta věc, že já vlastně musím koukat na, nebo kontrolovat si dvě věci, a to je, kde je ten nepřítel s tím balonem, jestli letí nahoru nebo dolů, podle toho, v jakým je to levelu. A já musím střílet vlastně před něj, aby než tam ten šíp doletí, tak aby ho to trefilo. Takže na tohle se musím soustředit. Ale zároveň druhá věc je ta, že oni po mně hážou šutry, nebo co to po mně hážou. A musím dát bacha, aby mě to netrefilo. A může to ten výtah trefit nahoře nebo dole, ale nesmí to trefit mě. Takže na to je potřeba dát bacha. Ale to není to nejhorší. Nejhorší je, že oni, jak to hážou tím obloukem, tak to je to nejtěžší, že je to ten oblouček. Protože kdyby to vystřelili rovně, jako já střílím ty šípy, tak se to dá tak nějak periferně odhadnout, jestli jsem v té dráze té střely nebo nejsem, a uhnout bez toho, abych na sebe přímo koukal. Ale jak je to ten oblouček? Ještě takový divný oblouček, protože ono to jako vyletí, pak to chvíli letí rovně, když je daleko, a pak to začne padat. Takže to se těžko odhaduje a opravdu musím dát bacha i na sebe a koukat, kde jsem. A kolikrát ze začátku se mi stávalo, že jsem chtěl utíct jako dolů před tím šutrem, což není dobrý nápad, protože právě jak on letí nahoru a ke konci padá dolů a já utíkám dolů, tak právě jedu přímo do něj. Takže lepší je buď bejt tam, kde jsem, anebo utíkat nahoru. Kolikrát jsem se zabil jenom díky tomu, že jsem chtěl uhnout dolů a to mě právě zabilo. Kdybych zůstal tam, kde jsem byl, tak se mi nic nestalo. No ale jinak je to taková normální, podle mě, hra z té doby. Normálně hratelná, normálně v pohodě, ale samozřejmě hodnotil bych ji jako průměr. Asi je to nějaká klasika, protože určitě existuje i na automatech. Ale super určitě bych ji hodnocení nedal. Ono, otázka je taky, jestli bych vůbec nějaký takovýhle starý hře, třeba z automatu, kde byly ty verze nejlepší, jestli bych nějakou vůbec hodnotil jako super. A jo, hodnotil. Třeba Moon Patrol. Ten jsem hrál. To by mě zajímalo, jestli jsem ho opravdu ohodnotil jako super. A nebo Contru. No jenže to už jsou moc moderní hry.
Ten Moon Patrol má podobnou grafiku, o trošku lepší bych řekl. Je to úplně něco jiného, že střílečka. No ale tohle je taková normální, no, mi přijde. Takže já bych to hodnotil jako průměr. Určitě to má spousta lidí jako oblíbenou hru. A teda, čím se člověk dostává dál, tak tam se to teda stěžuje víc a víc. A blbý je teda, že když už nějaký ten nepřítel mi odjede do nějaký když je vzadu, čím víc je vzadu a čím víc je ke konci obrazu, jako nahoru nebo dolů, podle toho, kam jede, tak tím vlastně mám méně času na toho sestřelit. A když už má ty tvrdý balóny, tak se může dostat, že se dostane kousek za půlku a už nemám šanci ho sestřelit, protože na to není čas, anebo už tam ani nejde dostřelit, jak on rychle letí. Ale zase je dobrý, že je to promakaný do takového detailu, že ten balón, který on má, a když se do něj musím trefit víckrát, tak on se vlastně zmenšuje každou tou střelou. A když je menší, tak on s tím nepřítelem letí pomalejš nahoru. Takže to tak jako vyvažuje. To se mi líbí, že to takhle udělali. Jsem ze začátku čekal, jo, mají ty tvrdší balóny, tak jenom víc střel do nich musím dát. Potom jsem si všimnul, že po každý střele se zmenšuje ten balón. Je to takhle propracovaný. A potom jsem si ještě všimnul, že právě nejenom, že se zmenšuje, ale že se i zpomaluje ten nepřítel, ten jeho pohyb. Takže tohle je fajn. No to je všechno asi, co bych k tomuhle mohl říct. Já to teda vypnu. Vylosuju další hru, kterou budu hrát příště. Tohle tu teda odstraním. Vezmu si platformy, ale nejdřív tady odečtu posílení. Pak si vemu platformy. Hodím je do losovadla. Co to je? To vidím poprvý. A vylosuju platformu, ze který budu hrát. No a to bude zase NES. Takže nepůjdeme na jinou platformu, ale bude to to samý. A tam to bude. Hra, která se nazývá následovně. Nightmare on Elm Street. Noční můra z Elm Street. Ne, to bude zase podle nějakého filmu, to bude hrozný. Ale tady na těch 8 bytech by to ještě úplně hrozný být nemuselo. No, uvidíme. Neznám to ale. Pro jistotu vylosujeme další dva náhradníky, kdyby bylo potřeba. Ale myslím, že nebude. Tak jenom pro jistotu. Vagian Land 2. Tak to taky netuším. Zní to nějak japonsky, jako nějaký RPGčko. A druhý náhradník. Abadox The Deadly Inner War. Nějaká vnitřní válka. Taky to neznám. Ale zní to, jako kdyby si tam měl střílet. To by se mi líbilo, určitě. No, tady se můžete podívat na tenhle odkaz. Je i v popisu videa klikací, kde najdete seznam všech mých videí. Případně si můžete pořídit odměnu a posílit nějakou platformu, aby se losovala častěji, anebo vybrat hru na přání. A já příště budu hrát zase z NESu. Hru Nightmare on Elm Street. Noční můra z Elm Street. Já jsem ten film snad nikdy neviděl. Ale vím, že je to nějaký kultovní horor. Já horory moc rád nemám. Ale hry mi nevadí, takže uvidím. Předpokládám, že to bude plošinovka. Ono to může být cokoliv. Ono to může být různě nějaká adventura. Ale tipuju, že to bude plošinovka. A teď ještě otázka, za co budu hrát. Jestli budu hrát za toho nočního můráka, anebo za nějakou oběť. Asi za toho můráka budu hrát. I když nevím. No, uvidíme.